Mega Money, že ji pro nás připravila. A pokud si chcete i vy vyzkoušet věci, které jsme dělali, tak koukněte na www.megamanie.cz. Ale my ještě nekončíme, my jsme tu až do setnění. Co vy na to, holky? Jo! A mimochodem, tyhle čtyři holky tady nejsou jen tak náhodou. Že jo, holky, nechcete vám něco říct? Já bych to nechala na příště. Přesně tak. My se na vás všichni moc těšíme a nezapomeňte...